Ahoj, abych vám chtěl v tomhle tutoriálu ukázat nějaké základy texturování, které vlastně ty textury si vytvoříme přímo tady v Blenderu. Nebudou to žádné nahrávání, kopírování a podobně, prostě čistě vytvořené v Blenderu a budou to jenom takové jednoduché textury. Takže, jak vidíte, pokračuju už předem vytvořené scéně, kterou jsme si vytvořili v jiném tutoriálu. Tuším, že základy obarování, nebo co takového se to jmenovalo. Najdete to na internetu, na mém kanálu. A tady máme tady tu krajinu, na které je voda, nějaká cesta a myslím, že byly skály. Přejdeme do objekt módu a zde jenom trošku doupravím, to vypadalo skutečně jako nějaká skála rychlosti. Jenom takhle říkám, co trochu vypadalo líp. Že jsem to popravdě pro úhlu skalu neviděl. Takže jenom ještě tady uvidíme kousek. Tak nechám to být. Takže já budu pracovat pouze s touto plochou. Že tuto vodu tu si dáme zatím bokem, že tu zatím používat nebudeme. Takže označíme si jeden vertex. Zmáčkneme CTRL L, vlastně se nám označí celá ta plocha. Kdybych kliknul tady, třeba zmáčknu CTRL L, tam označí vlastně všechny vertexy, které jsou s ním spojené. Když to tady ty spojené nejsou, jsou pouze spojené sami se sebou. Takže CTRL L a označí se nám takhle ta plocha. Teďka zmáčknu P, tak by separé a tady vyberu Selection. Vlastně se mi to odpojí. Teďka vidíte, že tady mám dvě barvy, jedna je označena, ty plochy jsou označeny dvěma barvama, jedna je označena žlutou, druhá je oranžovou, tak kliknu, aby byla označena jenom pouze jedna žlutá, oranžová je ta voda. Přijdu do pohledu ze zhora, tady si najdeme UV editing, tak. Tady přejdeme, pardon, tady dáme new, pojmenujeme, nevím, textury, test, vlastně jak se tam pak bude jmenovat ta textura, to necháme, tady můžeme vybrat, jestli má být jakoby černý pozadí, barevné pozadí, nebo taková ta UV mřížka. Já nechám barevné. Tady to necháme, jak to je. Teď pak případně můžeme nastavit, jak chceme, velikost té plochy. Mám pak ovlivňuje textury. Ovlivňuje nám to vlastně pozici, kam můžeme přikládat další a další objekty k obarování. Já použiju za toto základní nastavení. Takže dáme OK. Právě se nám tady udělala takováhle mřížka. Teďka tady nechám označený objekt. Tabulátorem přejdeme do edit modu. A tady se nám změnilo to rozlišení, takové to nastavení. Tady přejdeme shading UVS a tady máme UV mapping. Dáme unwrap. Zde máme výběr z několika módů. Zatím si ukážeme pouze tento základní. Musím mít označení teda to, co chci texturovat. Dáme unwrap. Vlastně se nám to sem převedlo.
Jenže když si všimnete, tady jak máme tady, asi tady tu skálu, tak ono tady zrovna nešťastnější tady to. Je to takový, prostě se s ním hůř pracuje ve výsledku. A k tomu nápadě slouží tady funkce Marksim. Takže přejdu, tady označím, vezmu edge, označím tyto spodní plochy. S nima můžu rovnou i ty vrchní. A vlastně tady ty, tak jsme teďka označili tam, jako kdybyste vzali nůžky a začali střílat papír. Prostě to je takové to prostřížení. Dám Marksim. Právě tyto, co jsme teďka vybrali, tak nám zčervenaly. Když označíme celou teďka tu plochu, dáme unwrap, dáme tento unwrap, tak vidíte, že se nám to tady pozměnilo. Ale já tady mám chybku tady u toho. Jo, jasný, já jsem tady, jsem zapomněl, že to mám ještě zezadu, že musíme to i tady rozstřihnout. Unwrap. A znova celé necháme načíst. Tady vidíte, že máme vlastně už oddělenou skálu. Tady máme tady ten bok, nebo ten předek. A tady ta plocha je vlastně ta, jakoby, ta tráva taková. A kdy pak je cesta a další věci, stromky a podobně. Budeme tady v tom chvíli pracovat. Takže já tady to se přetáhnu. Můžeme s tímto objekty libovolně manipulovat. V podstatě dá se říct, tak trochu jakoby v těch jiných módech, jako je v edit módu a podobně, takže můžu kliknout na jeden ten pixel, na jeden pixel, nebo to. No prostě na jednu tečku, zmáčknu Ctrl L, označí se nám vlastně všechny, které jsou spojené. Mám RZ, teď tam jen Gary 45. Můžu manipulovat. Prostě libovolně můžete i zvětšovat, zmenšovat, můžete to skládat na sebe, když máte třeba víc podobných věcí, nebo máte tam několik pásů stejných skupinek, které mají být stejně otexturovány, třeba nějaké kmeny, kytky na zemi, nebo co takového. Můžete skládat na sebe a vlastně otexturujete jednu a otexturují se i ty ostatní. Teď to trochu porovnám. Nechám to takhle, jak to je. Se tady to trochu vrátím. Tady to momentálně potřebovat nebudu, tak to schovám N-kem. Je to samé ovládání jako tady v té ploše, takže zmáčknu N-ko, zmizí, zmáčknu znovu, objeví se. Nechám to zmizet, zmáčknu T-čko, objeví se tady Transforms, nějaké další věci. A popravit tady to moc neumím, že textury těch se znamená moc neorientuju. Takže tady, když koukneme, přejdeme do object modu, pořád máme tady to nastavení. Pořád vidíme vlastně jakoby bez textur. Takže tady dáme textury, ne, omlouvám se, solid. Tady v object modu dáme texture paint, tak se vlastně vidíme tu mřížku. Tady dole máme ještě tohle políčku máme na výběr z dalších nastavení. Když necháme Vive, to je to původní, tak vlastně můžeme pohybovat, jako upravovat. Můžeme si to různě nastavovat, aby jsme třeba těch obdelníčků a podobně. My přejdeme do Paint, to vlastně znamená, že můžeme barvit. Takže tady máme nějaké možnosti, já nechám to, co tam je.
to je tuším draf. Nechám to tam, tady máme pole barevnosti, dáme třeba tady tu zelenou, barvíme. Tady rádius, jak chceme mít velkou plochu zabarvenou. Strength je síla, jak chceme, aby to bylo silné, jestli chceme prostě takovou hodně silnou, že nám to vlastně nepřekrývá, nebo právě naopak dáme nějakou slabý strength, dáme takovou jinou barvu a vlastně sám jakoby může překrývat, takže pak můžeme dělat nějakou plácnu bordel a podobně. Takže já tady to teďka narychlo vybarvím na zelenou, jakoby základní barvu. Když si všimnete, mám nastavené kolečko na určitou velikost 200 pixelů, tak se nám nic nemění, že vlastně my jenom přibližujeme jakoby kameru, aby jsme viděli, co kde malujeme. Jinak nám se nic nemění, jakoby v nastavení je to pořád tak, jak to je. Tohle celé nabarvím. Tak máme to obarvené na zeleno. Tak, to je jakoby podkladová barva, tráva prostě. Teď budeme malovat tady v tom, vlastně jakoby v obrázku, takže si to dáme kousek blíž, vymalujeme skály, ty budou hnědé, zmenšíme rádius. Akorát buď můžeme barvit tady, nebo můžeme barvit tady, což tady je to momentálně lepší, že tam máme oddělený, když tady bychom barvili tady, tak kromě skal můžeme obarvit i plochu, což já momentálně nepotřebuji. Když to tady je to oddělené, takže můžu barvit podle libosti a obarvím pouze vymezené prostředí. Takhle rychlosti, hop. Já to tady dole. Prostě si různě hrajeme, dokud nás to baví. Hrajeme si tak dlouho, dokud nám se chce. Barování můžeme pokračovat do Aleluja, dokud nás to prostě bude bavit. Případně se k němu můžeme i později vrátit. Sebe můžeme udělat klidně na trávě.
Malujeme, malujeme. Ještě udělám tu cestu. Tam je jako světlejší. Je moc. Takhle přes ní přejedeme. Jestli se nám ty barvy jakoby sčítají, čím vždycky přes ní přejedeme, tím je ta barva výraznější. Zároveň, že máme ten rad strange nastavený slabší, tak se vlastně jakoby překrývá a jsou tam vidět jiné barvy, které jsou pod tím. Přitvrdíme, dáme trošku tmavější. Místo na tam může třeba prostat nějaká ta tráva. Třeba jak jezdí ty kola po to, že tak trochu trávu jakoby, prostě je to vymletý bokama. Tak, tady máme vlastně výslednou texturu. Tady máme výslednou texturu. Tady, když přejdeme zpátky do object modu, tak nám zmizí. Když nastavíme texture, pořád máme tuto. Pořád máme vlastně tu základní, jenom obarvenou plochu. Přidáme. Přejdeme do properties. Jak máme barvu. Máme vlastně označenou celou tu plochu. Dáme texturu. Move. Tady vybereme image or movie. Tady nevím, jestli tady bude, je. Dřív je radši uložíme. Takže tady dáme image. Dáme save as image. Textury test, já to hodím na plochu, pak se to uložím. Save as image. Takže mám ji hozenou na ploše. Tady dáme textury, vlastně jsem to... Aha. A já jsem vlastně odpověděl, že to mám rozložený. To nevadí, takže přejdeme zpátky, označíme další barvu, bude to trošku teda zdlouhavé. Pokaždý si vybereme tu barvu, kterou jsme dávali, tady už rovnou pak můžeme kliknout na tu plochu, dáme texture, vlastně se nám to tady jakoby přenese. Je to ten samý model, jako je tady, protože nemáme správně nastavené textury, nemáme to správně nastavené, takže tady jak máme koordináty, tak tam je generate, dáme UV, vlastně on se nám to jakoby přemění. Jdeme zpátky, dáme další texturu. Omlouvám se, takhle zdlouhá, takže v dalším tutoriálu ukážeme, jak to udělat bez tady těch problémů. Já jsem na to úplně zapomněl, že to mám rozkouskovaný. Takže takhle se nám to vlastně předělává. No ale zase vás povíte, kdybyste měli nějaký takovýhle problém a nešlo by vám to. Tak a máme to, jak jsme si přáli. Tak já tady koukám na tu trávu, musím to... Vidím, co je to. Tady uberu. Jo, dobrý, lesk. To vypadalo příšerně popravdě. Tak a máme otexturovanou krajinku. Jdeme do defaultu. Vidíte, dáme očko, zmáčkeme P jako hru, jako start hry a máme texturu vloženou ve hře, kterou jsme si vlastnoručně vytvořili. Tak. Určitě je tam hromada věcí, které bych měl zlepšit, nebo s kterým si nebudete vidět rady, takže mi klidně napište. Jak já už jsem párkrát řekl, textury nejsou zrovna moje stránka, moje parketa, ale když už jsem se rozhodl pro ty tutoriály, tak musím i takhle dělat. Jinak další věc, kterou jsem zapomněl, teďka jsem udělal. Když už máte
chcete dělat textury, tak musíte mít kompletně vymodelovaný model, protože když máte udělanou texturu a pak si vzpomenete, že vám se tam něco nelíbí, tak vlastně pak už zasahujete do toho objektu a zároveň i do té textury a pak už nemusí sedět. Když to je jenom nějaké takovéhle třeba vlastně lehké posunutí, jak se nic moc neděje, ale když pak už máte třeba kompletní postavu a začnete se v ní už po texturování hrabat, tak to můžete celé pokazit. A můžete třeba začít znova, buď už s postavou, nebo celý texturování kompletně od začátku. Takže jak uložit obrázek jsem vám ukázal. Příště si ukážeme, jak případně importovat do úplně nové scény. A bych se tímto asi rozloučil. Jo, já jsem už hodně dělal docela dost tutoriálů a zapomněl jsem ukázat nejzásadnější věc, ukládání. Což mě trklo až asi tak nedávno. Takže když máte úplně nový save, tak dáte file, save a uložit jako, pojmenujete to, a to přejmenuji obarování, texturování. Už jsem v tom tak změním datum rovnou. Dneska je 8.12. A dáte, vyberete si složku, do které to chcete dát, dáte save as blender. Jo, vlastně já ukládám hru. A máte hru savenutou. Když už máte, jako by už jste jednou ukládali, máte tam nějaký další nový kroky, tak stačí už dát jenom Ctrl S a vlastně se vám to nahraje do té složky, která je, jako za které se tady to nahrálo. Uložil jsem to té předešlé složky, kterou jsem vytvořil před chvilkou. Vím, že trochu blábolím, ale pracuji na tom. Takže já se s váma zatím loučím. Mým dalším krokem bude to udělám mimo o texturovou postavu vlastně do dalšího tutoriálu, kterou mám tutoriál zvlášť na postavu, takže si otexturuju, případně se uvidíme u ní. A když tak koukejte, prohlížejte moje stránky na YouTube. A když vás něco napadne, tak napište. Ať už pro mě nějaké zlepšení, nebo vy se nebudete s něčím radit, napište. Nic se neděje. Takže ahoj a příště.